Je to tady, dámy a pánové. Apple Intelligence funkce, kterou nám už půl roku Apple servíruje jako totální revoluci v používání čehokoliv, na čem najdete logo s nakousnutým jabkem, tak ta konečně dorazila ke všem uživatelům MacBookových počítačů. No, teda. Ke všem. Ke všem, kdo mají Maca s aspoň M1 procesorem a taky jsou ochotní si změnit systémový jazyk na americkou angličtinu. V jiném jazyce totiž zatím nehraje. Tak se pojďme mrknout, co teda vlastně umí. Na začátek je třeba říct, že Apple jasně avizuje po celou dobu, že jednotlivé funkce Apple Intelligence bude zpřístupňovat postupně a po malých kouscích a taky, že podpora jazyků jako je čeština je zatím v nedohlednu. Takže v updateu macOS Sequoia s číslem 15.1 toho v tuhle chvíli skutečně moc nového nenajdete, ale to neznamená, že jsem nenašel top 3 novinky, které si můžete hned teď vyzkoušet. Proč top 3 a ne třeba top 5? No, protože na ferovku víc jich teď není. A pěkně si to rozdělili. Jedna je docela k ničemu, druhá je OK, a třetí úplně super, tak pojďme pěkně po pořádku. První novinkou v Apple Intelligence je přepracovaná Siri, do které jde odteď zadávat pokyny i textově a nejenom hlasem. A která má časem využívat možnosti umělé inteligence, a to v kontextu vašich osobních dát a informací o vás samotných. To zní super, ale zatím jsme teprve na začátku a popravdě nová Siri umí prakticky to stejné, co uměla ta stará. Umí poměrně solidně pracovat s kalendářem, zprávami, počasím, minutkama, budíkama a tak, ale to je vlastně všechno. Zvládne třeba vypnout nebo zapnout Bluetooth, ale s většími zásahy do nastavení už má problém. Třeba vypnout upozornění nezvládne, zkoušel jsem změnu jazyka a taky bez úspěchu, ale zas mi aspoň zvládla napsat, jak si to můžu nastavit sám. Často se ale u některých požadavků vyloženě zasekne, třeba tady jsem po ní chtěl ukázat mé fotky, na kterých je pes, no a pověst praví, že tahle stylová záře kolem dokola se točí dodnes. E, ani s vyhledáváním faktických informací to teď není bůh co. Ptal jsem se jí na aktuálně nejlepšího hráče FNL a ona mi nabídla jen pár odkazů z Google, ve kterých můžu najít víc. Od umělé inteligence zkrátka v roce 2024 očekávám víc. Všechno je to pěkně rozanimované a stylové, ale skutečně užitečné funkce jsou stran Siri ještě trochu v plenkách. Navíc někdy fakt vyhazuje zvláštní chyby, jako když jsem po ní chtěl nastavit téma meku na tmavé. A ona se mě zeptala, jestli ho chci hlasitější nebo měkčí. To teda úplně nevím, co znamená. Napsal jsem měkčí a nic se nestalo ani při opakovaných pokusech. Ale jak říkám, novou událost do kalendáře vám přidá, časovač nastaví, to všechno furt funguje, jen ta inteligence se zatím jak si moc nekoná. No nic, jdeme na užitečnější věc, tou je přepis textu. Ten funguje <coughs> v angličtině všude. Všude, kde vás jenom napadne. V poznámkách, v e-mailu, prostě všude. V první řadě nabízí možnost Proofread, která opraví všechny překlepy a chyby. To je super core pro člověka, pro kterého není angličtina primární jazyk, ale přesto v ní musí sem tam něco napsat. Dále pak je tu možnost Rewrite, která přepíše váš text jinými slovy a máte možnost si zvolit přátelský nebo profesionální tón, anebo text zestručnit, což je bezesporu užitečné. Tohle je všechno opravdu fajn, nicméně tohle už třeba ChatGPT umí dávno a na mnohem vyšší úrovni, ten vám to přepíše i třeba jako Batman, což Apple Intelligence asi nikdy umět nebude a popravdě asi ani nemá. Nicméně je fajn, že integrovaná přímo do vašich známých aplikací nabízí možnost shrnout váš text, vybrat klíčové body, přepsat jej do odrážek nebo třeba do tabulky, to všechno se fakt může hodit to za tady musí být k Apple opravdu spravedlivý. Já věřím, že jednou se na tyhle počátky umělé inteligence budeme dívat vyloženě s úsměvem a to, že to prostě někdy nedělá úplně přesně to, co chcete, jsou prostě porodní bolesti, které se snad brzy odladí. A to je super, když se člověk podívá na potenciál těchto služeb, tak fakt musím uznat, že žijeme v nesmírně zajímavé době. Každopádně to je stran úpravy textu v tuhle chvíli všechno. Zbývá poslední, zdaleka nejlepší novinka spojená s Apple Intelligence, ale ještě předtím, než se na ní mrkneme, chci poděkovat dlouhodobému partnerovi mého kanálu, kterým je e-shop Xevostore, na kterém si můžete pořídit hromadu elektroniky, třeba jako vánoční dárek, za super ceny a s dopravou zdarma. Tak koukněte na první odkaz dole pod videem. Ta zdaleka nejlepší funkce macOS 15.1 je mazání objektů na fotkách. Ano, i tohle umí hromada konkurence, ale hned na úvod je třeba říct, že Apple naskočil do tohle vlaku s poměrně vyladěnou funkcí, která povětšinou dělá přesně to, co po ní chcete. Stačí vybrat cokoliv na vaší fotce, zakroužkovat to pomocí tohle magického kurzoru a za vteřinu je to fuč. Samozřejmě to nejlépe funguje u menších věcí, které mají konzistentní pozadí, jako třeba tahle kosa, ale překvapivě dobré výsledky dostanete i s komplikovanějším zadáním. Navíc Apple často na fotce sám vybere, co považuje za rušivé a nabídne vám jedním kliknutím možnost to nechat zmizet. A co víc, nabízí taky možnost rozkostičkovat obličej, stačí ho prostě zakroužkovat a máte to. Což se hodí třeba, když nechcete na net dávat fotky svých dětí. Teda i u tohodle nástroje se někdy sekne a vytvoří třeba tohle. Ovšem na druhý pokus už funguje bez problémů. Na všechny nežádoucí auta, popelnice nebo nechtěné členy rodiny se tenhle nástroj hodí úplně dokonale. A to, že je integrovaný přímo ve fotkách, je opravdu velké plus. Co na tyhle první vlaštovky Apple Intelligence říkáte vy? Líbí se vám něco natolik, že si přenastavíte počítač do angličtiny? Určitě mi napište vaše dojmy dolů do komentářů a pokud ještě neodebíráte můj kanál, tak budu moc rád, když to zvážíte. Díky, že jste dokoukali až sem, vidíme se u dalšího videa a do té doby se mějte báječně.